Tak Laky, stáváš se prvním vítězem ankety e-fotbalista roku 2020. Jak ti to zní? Gratulujeme ti. Děkuji. Zní to fantasticky. Jakmile vždycky jde o nějakou soutěž, tak samozřejmě chci vyhrát. A že jsem jakoby první historicky vítěz e-fotbalisty, je super pocit. V té anketě víme, že hlasovali fanoušci, média, organizátoři turnajů, ale i samotní hráči a manažeři FIFA týmu, kteří pro tebe hlasovali víceméně suverénně nejvíc. Je to pro tebe o to cennější, když tohle víš? Tak určitě je to dobrý, že si myslím, že to je docela spravedlivý, že prostě hlasovali přímo lidi z té branže nebo z té FIFA, prostě, kteří se tomu věnují, a jsem rád, že u nich jsem byl jednička právě. Bereš to jako třeba tvé největší dosavadní individuální ocenění? Tak z těch úspěchů asi mám víc, který řadím na první místo, ale samozřejmě tohle budu řadit hodně vysoko. Když se ohledneme za tím rokem 2020, na to třeba jsi nejvíce pyšný, na co budeš nejradši vzpomínat z toho roku? Tak určitě je to vítězství Datar té ligy, který jsme s Viktorkou Plzní vyhráli. Zahrál jsi i za e-repre, tak jaké zkušenosti pro tebe byly tohle? Tak hráli jsme s Německem z jedných nejlepších jako států, takže určitě zkušenost to byla dobrá. Nicméně se to muselo bohužel zrušit, takže tenhle rok určitě chci zase bojovat o to, abych měl místo v reprezentaci. Už jsi mluvil o Elize, ta nás čeká i letos, tak co od ní očekáváš? Tak bude to trošku jiný, protože kolega Vími vyjde z kvalifikace, ale ty cíle máme nejvyšší a samozřejmě chceme to obhájit, to vítězství. Na jaké blížící turnaje nebo kvalifikace se těšíš ještě teď? Na co bys třeba rád upozornil? Tak čeká mě poslední evropská kvalifikace, kde bojujeme, aby jsme se dostali do playoff, tak to je si myslím, že nejdůležitější. A samozřejmě nás čeká E-liga a potom boj o reprezentaci. Na konci roku si od našeho partnera dostal PlayStation 5, tak jak se ti přišlo na novou konzoli, jak se ti na ní hraje? Tak je to určitě něco novýho, ten ovladač je trošku jiný, takže chvilka asi zvykání byla. A byl to jako super vánoční dárek takový, za který jsem byl hodně rád. Co vůbec obecně přechod na FIFA 21? Tak postupem času se to asi tak jako vyrovnává tý FIFA 20, ale samozřejmě 21 je pro mě oblíbenější, protože si myslím, že se v ní i cítím líp trošku, ale je to vždycky něco jiného a musíme se tomu přizpůsobit. Věřím, že i ty, ale i my třeba registrujeme, že e-sport zajímá více a více mladých lidí. Tak co bys jim třeba jako poradil, jako nejzkušenější hráč takhle v Česku, jeden z nejzkušenějších? Tak poradil bych jim určitě, že jako nejlepší může být každý. A nejdřív jako samozřejmě musí tomu něco obětovat ten člověk a jít si za tím cílem, který stanoví si cíl, ten nejvyšší, a jít si za tím prostě.